Já jsem se rozhodl situaci na Homolce personálně řešit. Vyhověl jsem žádosti pana stávajícího ředitele doktora Šetlíka a odvolal jsem ho k 30. září z funkce ředitele na jeho vlastní žádost. K 1.10. jsem se rozhodl jmenovat novým ředitelem pana inženýra Ivana Olivu, což je manažer s 25-letou praxí, dosavadním průběhu zatím v podstatě mimo oblast zdravotnictví, s dlouholetou manažerskou praxí ve Spolkové republice Německo a v poslední době pak ve Spolaně Neratovice a Polymer Institut Brno. Mé základní zadání pro pana ředitele Olivu je v podstatě stejné, na kterém už pracoval pan ředitel Šetlík, to znamená urychleně řešit maximální normalizaci situace v nemocnici na Homolce, zrušení dceřiných společností a nastavení maximální transparentnosti fungování finančních toků v této nemocnici tak, aby tato nemocnice nevrhala špatné světlo na celé zdravotnictví. Byť jsem si vědom, že za drtivou většinu těch nestandardních věcí odpovídal minulý ředitel pan doktor Dbalý.